Takže já vás vítám do videa a dneska tady máme aktualizace. Máme středu, což znamená jenom jediné, že jsou aktualizace. Minulý týden byly aktualizace o tomhle Summer Festivalu, jestli se nepletu, že se to tak jmenuje. Já jsem ho teďko musela znova udělat, nebo ne znova, musela jsem ho teďko udělat, protože jinak bychom neměli ten dnešní obchůdek, který přidali a který tý minulý roky nebyl, takže se na to mrkneme. Na konci videa budete mít zrychlený, jak jsem ty questy dělala pro toho, kdo by to koho by to zajímalo, ale jakož je to i pro Nesr, tak nevím. Nicméně hodím to tam, když už jsem to natáčela. Bude to bez zvuku, bude to jenom s hudbou, takže se když tak nedivte, dobře? Co? Prosím? Aký? Ježíš, dá se to nějak přiblížit? Asi ne, že? Já vůbec nevím, jestli tohle je jako nějaká nová skupina, ale asi jo, která tady hraje nejspíš. Vůbec netuším, takže když tak mě můžete poučit v komentářích. A to budou nějaký loga prostě na tričku, ale vypadá to fajn. Je dobře, že se to dá koupit i za šilinky a nejenom za starcoiny. Fajn, kraťasy, ale nejzajímavější určitě je ta maska. To je zajímavé, já nevím, kolik mám peněz. A máme skoro 10 000, tak okej. Okay. Víme to. Ať máme aspoň něco nového. Vypadá to dost zajímavé a dost creepy. Kdyby se natáčel nějaký příběh na Sasku, tak určitě tohle by se mohlo hodit, protože to vypadá fakt dobře. A je to takový, já nevím, creepy, nebo takový v filozofkách stalkeři, kdyby v příběhu prostě byli tací, kteří by prostě sledovali takhle a měli takovýhle masky. Tak to by bylo fast creepy. A bylo by to hustý určitě. A další, tohle teda je v podstatě v filozofkách jediná aktualizace, nicméně ta největší aktualizace je v tom, že teďkon vypadá nově Golden Hills, takže se tam půjdeme určitě podívat a něco si o tom řekneme. Ještě jsem to neviděla, takže to bude first feeling. Nicméně, nevím, jestli to teďkon taky nově, ale máme novýho nebo předělanýho Jamese, že už není takový prcek, ale je trošičku vyšší. Takže se na něj půjdeme podívat. Nevím, jak dlouho už tady je, jestli je to od minulých aktualizací, je to klidně možný, každopádně se na to půjdeme podívat, protože minulý jsem nenatáčela. A pojďme se na něj podívat. Koukám, že oblečení má stejný, jestli se nepletu. Jas, má pořád výraz takovej vyděšený až. A dobře, tak teď se usmál. A takový, teď je zase takový vyděšený, takový malý prdík pořád, nicméně je dokonce skoro už vyšší jak my, ne, ještě trošičku menší, ale je to strašný nezvyk vidět Jamesa taký podobě, protože já už jsem zvyklá ze Starshineu, kde byl fakt úplně mrňavočka, koukám tady, že holka sladila outfit, který se prodává a ty kalhoty, ty ani neznám, vypadá to fakt dobře s tím tričkem. A i ten kůň, ty hvězdičkovaný, ježiš, to je pěkný, to se jí moc povedlo. A jo, pokračujeme v tomhle. A ve Starshineu byl prostě taky malinkatej, fakt jako nakreslený a to teď ho předělali, jako ta podoba tam je, ale já nevím, mně se asi víc líbil starší James, který prostě je taky ten typický. A hrozně mi vadí, že jakoby, já nevím, kolik je Jamesovi, 12, 13? Přece jenom možná už by měl být takový jako vyšší, ale já nevím, je to prostě divný, mně přijde strašně vysoký, jak byl malinkatej prdík, tak je to fakt nezvyk. No, dobře. Tak a teď se půjdeme podívat do Golden Hills. Každopádně příští týden mají být, nebo měl by být remake Andalu, což asi hodně lidí se těší na mojí reakce, jak to bude vypadat a tak dále. Já se upřímně na to těším, nicméně podle fotky, co jsem tak koukala, tak mě to strašně připomíná Lusitány. Když jsem to viděla na Instagramu, tak jsem ani jako nedávala nějak okolo toho nějakou pozornost, prostě jsem to lajkla a šla jsem dál. Takže jsem to vůbec nevěděla a pak někdo řekl, nevím kde, prostě, že je remake Andalu, že co na to říkáme a já, wait a minute, remake Andalu? Takže jsem se podívala znovu na Instagram a přečetla jsem si to a jo, nový Lusitáni, teda jasně, nový Andalové. A jak říkám, no, podle fotky to vypadá jak Lusitán, prostě kůň, na kterým jezdím, teďkon v tuhle chvíli se nepletu, že? Jo, nepletu, dobrý. Ale mě nevadí, když teda budou úplně, nebo ne úplně, ale jako když budou mít nějakou tu podobnost, tak mi to nevadí, protože Lusitáni se staly v poslední době dost mým oblíbeným koníkem, hlavně s tím zbarvením. A starý Andal projel, Butinka. Což věc, která mě zarazila, že tam není zbarvení Butinky, což je škoda. To je fialový, je to fialový. A tak doufám, že to někdy přidají, nebo jestli byly ukázány jenom jako náhodně, tak ty, že
jich bude jako víc, ale když si všimnete, u těch jejich hřívy, tak oni tam jenom mají copánek. A to vypadá strašně dobře a doufám, že to bude moc se koupit, protože vypadá to mega dobře a myslím si, že to bude hodně zajímavý, takže na to se těším. Ještě jako jaký u to bude ocásek, by mě zajímalo. A koukám, že předělali hlavně teda stromy. Zem už není oranžová, jak bývala. Je to víc takový detailnější. A je to takový, je to zvláštní. Přímě se ten strom nelíbí, tady ten. Ty listy, prostě jak jsou v jedné té lajně, nebo jak mají určitý prostě... Lajna. Prostě je to v takové lajně a vypadá to tak jako, nevím, pixelatě, jako strbatě. Když se na to podíváte, tak je to prostě taková placka. Jo, že máte, že ten strom má taky úseky, kde je to v plackách a vypadá to strašně zvláštně. A z dálky to vypadá kostičkovaně, nebo jak to mám říct prostě. Nevypadá to dobře, podle mě, nevím. Já nevím, nelíbí se mi to. Je to takový divný. Ty barvy, OK, ale takhle to vypadá strašně placatě. A je to hrozně divný. No, ještě to tady projdem. Tohle zůstalo nějak tak stejný, tady uší, to vypadá jak bandůrky. No, ty stromy, je to škoda, mohli se s tím asi víc pohrát, nebo to. A je tady jiná mlha, aspoň mě to teda připadá, že je tady trošičku jiná mlha. Je to takový vybledlejší s tou mlhou. Ty jsou nový týně, ty vypadají dobře, tam se asi nedá nic moc co vytknout. Ptáček už tady lítá, tak. Asi si to zasloužilo rework, já jsem přímě ani netušila, že bude takovýhle rework, takže... Takže asi taková zajímavost, řekněme. Je to nezvyk vidět tady zelenou trávu. Houbičky! Houbičky tady nebyly, že ne? To vypadá dobře. Kdyby si ale si předělali i upy, tak se tam můžeme jít podívat. Počkej. Ten strom fakt vypadá strašně divně. Vypadá to hrozně jako nepřirozeně. Oni jsou na pomezí takový toho, ale to, že jsou tady by the way lístky okolo těch stromů a tak, kde to jako správně má být logicky, tak to se mi líbí, to je zajímavý. Nicméně ty stromy je to prostě... Já mám taky prostě pocit, že oni se nedokážou najít takový ten svůj pořádný styl, protože koně se snaží dělat dost realistický a to okolí se snaží dělat v fuzovkách taky pohádkový, bych řekla. A třeba ty stromy jim fakt nejdou. Je to takový zvláštní. To samé jako ty hory, takhle z dálky OK, ale pak přijdete zblízka a vidíte, že je to taká jako jenom placka. Nevím, no. Občas mi to jako trošičku vadí, je to takový... Je to škoda spíš. Počkej, co je to tady za tmu, až takovou? No tak, to je moje fialová. Hold on. Šup. To nevím, jestli se mi baglo. A nebo... Ne, to prostě tak je. Oni odendali tu mlhu? Ty krása, já si pamatuju, jak jsme se dřív bugovali, nebo ne bugovali asi, ale... Aha, tak ne, tak trošku tady ta mlha je, ale není to tak drastický jako minule. A nám se to upy strašně líbilo jako bez mlhy, že to bylo takový prostě zajímavější. A teďkon to upravili a ta voda jako je bílá a tak a vypadá to teda zajímavější. Já teda doufám, že to nevypadá stejně, ale mně připadá, že to fakt vypadá jinak. Když tak mě poučíte v komentářích, ale vypadá to fakt zajímavě. Ty krásko. Tak jo, já jsem myslela, že ji odendali úplně, ale malinká mlha tady je. Ne tak drastická jako předtím, ale trošku tady je to upravený. Já myslím si, že to se jim povedlo, akorát. Tady ze začátku jsem měla nějaký bagísek. Aha, ono je to schválně. Asi. Že prostě je fakt temno. A že musíš překročit nějakou tu. Ale tady vidíš takový ten čtverec. Kde to je? Tady vejdeš a tady vidíš přesně ten čtverec, který se až po chvíli zmizí, no. To je asi schválně. Asi je to schválně. Každopádně to určitě vypadá zajímavé. Pro hráče, co tady půjdu poprvé, tak to bude asi šok. Bude to takový, mám tam jít, nemám tam jít, ale tady zase. Baguje se to takovej ten prostě prostor, jak je to rozdělené na čanky, řekněme, z Minecraftu. Tak, nějak ještě mě zajímá ten les, jestli je tam pořád taky nějaká mlha nebo tak něco. To se tam budeme podívat. Město nevím, jestli je upravený, tohle je spíš takový, že si asi máte projít sami. Tohle je ale jinak. Tohle je určitě jinak, ne? Tam se nedalo vběhnout takhle až. Tam jste to museli celý obíhat. Tohle změnili, jestli tohle je změnění, tak je to fakt super. A myslím si, že jo. Tohle je hezký, ten kámen prostě. Takhle, to vypadá dobře. A tentokrát už vidíte i na věžičku a rozpadlej ten.
Je to strašně super, že upravili tu mlhu. Několikrát jako strašně mrzí, že ta mlha toho kazí strašně moc. Například Dino, já jsem se strašně těšila do Dina. A pak jsem tam přišla a ona prostě ta mlha byla na prd. To prostě zakryje všechno. A když jsme si bugovali, že jste měli Dino bez mlhy, tak to vypadalo tak krásně, ta oblast. Fakt strašně moc míst, který jste jinak neviděli a vypadá to dost líp. I teď, když se můžete podívat na to. Možná je tam méně stromů, nebo aspoň mi to připadá tak opticky. Mohli tam možná dát víc stromů, ale je super, že konečně je ta zkratka, že se dá normálně vylíst tady. Takže super, že tohle je napadá. A mohli by fakt remakenout. Koukám, že i mapa je předělaná hezky a mohli by se vrnout na Dinovali a trošku upravit tu mlhu i tam, protože je to škoda. Zakrývá to ty hezký krátery z těch ledů a je to fakt škoda. A tohle si myslím, že je vlastně asi úplně stejný, zase jenom stromečky. Trošku mlha je teda upravená jinak. Možná vypadá i líp zase. No a tohle jakože z Actolic bude fakt úplně všechno. Takže já se asi tady s vámi rozloučím, nic jinýho. Tam není, jenom taky, že můžete poslouchat hudbu teda v jejich aplikaci a jinak nic moc. Festival zrovna pokračuje a já decid. To je tak všechno z dnešních aktualizací. A tohle je stejný, to možná ten strom ani neupravovali, nebo možná trošičku. No, každopádně, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Můžete mi napsat váš názor na Golden Hills, já jsem ho řekla tady, takže třeba se shodneme, třeba ne. Děkuji, že jste se koukali, já se tady s vámi rozloučím a zatím! But you never do. Sugar, there's a reason.